malej Krištof byl v popelnici už od svýho zrodu měl štěstí, že žil v tomhle temným tichým hrobu. Kdyby uměl mluvit, řík by snad. Já jsem nechtěnej, nechte mě spát. Možná, že nebudu chtít žít, nechte mě být. No a protože nám Krištůfka opravdu bylo líto, tak jsme se rozhodli ho malinko rozveselit a tak nějak jako namotivovat. A tak jsme k popelnici přitáhli 4 repráky a úplně na plné kule mu pustili následující písničku. Raz, dva, tři a... Když máš srdce zvíhlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do tíže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žal si krásně střeba, začni s tím hned teď. Začni s tím hned teď. A refrén umíte? Dělání, dělání, všechny smutky zahání. Dělání, dělání, jele. Dělání, dělání, to nám úsměv zachrání. A Krištof do nás vykoukl z popelnice a povídá, ale to není o tom, že by se mi jako nechtělo makat nebo tak, rozumíš? Ale kluci, já nevím, jak vám to mám vysvětlit. Prostě je mi tak nějak jakoby, tak jako úzko, tak samotno tady v té šedé popelnici. Otočil ty repráky na nás a pustil nám z iPodu jinou písničku. Raz, dva, tři a není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno, na to, že aby se brečelo. Chceš-li trapse, žiti v kapse, zlaté mince nepřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. A nemít prachy, co myslíte? Nevadí, jo? A nemít srdce? To vadí? A zažít krachy? To taky nevadí? A zažít nudu? Jo! To vadí, to vadí, to vadí. No jo, my jsme pochopili, o co jde. Malému Krištůfkovi prostě chyběli kámoši. A tak jsme si říkali, s kým bychom ho tak mohli seznámit. A protože jsme znali 3 takové od našeho kámoše, říkali jsme si, že budou k sobě sedět. Vyzkoušeli jsme si to a přivedli jsme za ním 3 malé. Raz, dva, tři a v řadě za sebou přičuníci jdou. Dávají se vládě cestou ve cestu, kufry nemají. Veselé si zpívají, ují, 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 ují. A najednou zjistili, že se tam prostě nevlezou. Takže nastal civilizační problém. Tak říkali kluci teda, tak nám kupte nějaký baráček. No. Tak jsme scháněli v centru Prahy. Nemožné, všechno dráhé akci. Přece jenom jsou to takový 4 malý prostě tvorové, že jo. Tak jsme šli na okraj, dráhé akci. Šli jsme za Prahu, dráhé akci. Vlezli jsme do lesa, dráhé jak cip, ale pak jsme našli fajnou krajinu, kde by se možná i mlha dala krájet. Tam se jim hrozně líbilo, popadli taky svoje nástroje a spustili svoji písničku. Raz, dva, tři a...
samozřejmě ještě musíme dokončit. Takže jsme ji chtěli dokončit, pak jsme si to rozmysleli, protože jsme přišli jenom na jeden jediný rým do téhle písně. Původně nám to přišlo trapné, ale nakonec jsme si říkali, že zase by bylo smutné, kdyby jsme tu píseň neukončili. Takže pokud najdete jiný verš a pošlete nám ho, tak i možná ten konec do příště změníme. Ty jsi drak, Emže. U tebe žádný balón není v bezpečí. Malý Krištof byl se svojí novou partou kamarádů, o Krištof Kempech snil. Místo, aby se vydal na festival do Českých hradů.